Hello, everyone, and welcome to the 4D World Tour 2021. My name is Yelaine Rodriguez, and then I'm the manager of the international sales at 4D, and I'm speaking from Paris right now. It is my great pleasure to meet with you today in this virtual environment, and we hope you and your loved ones are well and in good health. Of course, we would have preferred, Yarda and myself, to see you all in person, as we've done for all the previous world tours. Unfortunately, the pandemic is still a major concern, and we decided many months ago to avoid unnecessary risks and make this a digital event. However, our technical teams are more motivated than ever to take part in this event. If you have attended any previous world tour, you know that the first day includes a business presentation, as you can see, followed by a technical session showing examples of some of the new features and evolution offered in the 4D programming language. The second day was an advanced training expanding on the examples shown in the first day. The first day was free. The second day was paid training. For this World Tour Live event, we've kept a similar format, but day one is only 2 hours. And for the advanced training sessions, we have created 9 hours of comprehensive training. Yarda will go in detail later in this presentation. As you all know, the pandemic hit hard in March 2020, forcing 4D to cancel our planned summit both in Paris and in Chicago. But with a lot of hard work on the part of the 4D community, including our sponsors, developers, and distributors, we transformed this in-person event into a digital success with thousands of viewings on YouTube. You can still access all of these summit sessions on YouTube for free. You'll find that they are still relevant to the evolution of your 4D applications. But before we begin the technical session, I will review some important business and product information that took place in 2020. During the pandemic, many sectors of the economy suffered, such as tourism, retail, event management, restaurants, and the airline industry, for instance. In this, these industries were hit hard and affected their businesses. Fortunately, for the most part, the software industry avoided the downturn. And overall, 4D held up very well despite the cancellation of both summits and also the refund of 400,000 euros. We still had revenue equal to that of 2019, which was then a very good year for 4D. And just as important, we continue to invest over 30% in research and development. Strong recurring revenue of 78% allowed us to continue to make large investment in our products and services. Revenue that is diversified on a regional basis and across many different industries protected us during the global pandemic. And once again, 2020 proved that 4D has built a strong business model, which secures your investment both in time and money, even during these difficult times. 4D has now been profitable in each of the past 25 years, with professional services now accounting for more than 10% of our revenue stream. That figure was only 7.4% in 2019, and it will be over 13% in 2021.
So thank you all for developing powerful and sustainable application that withstand the test of time. This is our motivation to continue investing heavily in our products and services. Now, to give you an idea of the work completed in 2020, the product and engineering teams produced 8 major releases, 4 long-term supports versions, and 4 features releases. In 1 year only, from V18R2 to V18R5, 18 new features were specified, developed, tested, and delivered. More than 95 blog posts were made to describe the use of these new features. How do eyes, components, and full application were added to the repository on Git. Video, tweets, emails were generated every week to keep you up to date with news about your 4D platform. In 2021, we are right on schedule again, with the release of V18R6 in April and the release of V19 long-term support in July. Many customers have already upgraded their current applications to V19, and I'm sure you'll be the next one right after this presentation. In keeping with our promise at the 2020 Summit Digital Experience, we're offering more training sessions, more training options than ever. And this has been a big boost to the early adoption of new versions of 4D. Since the launch of this portal in September 2020, we've set up 10 different topics and sold more than 800 registrations to these training sessions that includes 120 people attending our beginners training sessions. So if you need to hire a new developer, be assured that he or she can be trained quickly and easily with the combination of your long-term expertise, Yarda and his team expertise as well, and 4D's online training programs. You will find the link on the chat bar at the bottom of your screen. And now your next training opportunity is here right now. We encourage you to subscribe to the World Tour Live package of 9 full hours of training that you can schedule as you wish, beginning in October until the end of December, and at the cost only of 2,600 Czech kroner. For 4D partners. You will find a link to the subscription page of these training sessions in the chat windows of your screen. Now, before we head into the technical portion of today's presentation, I'd like to provide a brief update on our professional services business unit. This revenue is growing significantly every year, a 35% increase in 2020 versus 2019, and expectation of the same increase in 2021. Since the inception of professional services, we've delivered 310 projects to customers around the world, helping them maintain or evolve their applications. In 2020 alone, we delivered 74 projects. Today, the 4DPS team consists of more than 50 professionals with many different skills, including backhand, front-hand developers who are experts in 4D, of course, but also experts in JavaScript, Swift, Angular, GraphQL, React.js, Node.js, and many more development environments. We also offer code audits, migration, development resources for your team, user interface design, and much more.
Over the years, this work has been done both on-site and remotely. However, in 2020, of course, 100% of the projects were successfully completed remotely. In short, and in summary, if you have a project and you need assistance to complete it, we can support us. Contact YARDA and us through YARDA for a customized personal proposal using proven 4D resources that will fit your needs. And that concludes the business portion of today's event. Thank you for your attention, and most of all, stay safe. Now, on to the incredible technical session that you have all been waiting for. I hope you enjoy what you're about to see. And now I hand on the microphone to the great 4D experts who speaks fluent Czech, YARDA, your local 4D experts. YARDA. Yes, I am here. Tak ještě jednou vás všechny vítám. Děkuji Jolaně za pěknou prezentaci úvodní. A během této technické relace začneme s aplikací verzí 18R6 a to v binárním módu, abychom ji postupně převedli do režimu projektu a poté spustili ve verzi 19. Next slide. OK. V průběhu prezentací, které budou přerušovat tuto relaci, videa, která byla připravena dopředu, probereme 5 hlavních témat, která můžete objevit pomocí tedy klíčových slov, která jsou napsána nahoře. A bude to teda samotné 4D, uvnitř orga, třídy, formuláře a objekty. Na webu nové session, které jsou taky objektem, REST server a jeho zpřístupnění, potom mod projektu, který se stává postupně hlavním směrem 4D, a to konverze do tohoto web projektu a potom řízení zdrojových kódů pomocí Git. Moduly produktivity jsou 3, které si předvedeme, 4D Write Pro, 4D View Pro a 4D for iOS. A vývojářské nástroje, samotné objektové programování a vnitřek 4D, který se taky trošku změnil. Tak, next. Tak, začněme prvními dvěma prezentacemi, které teda jsou v jednom videu, které poskytnou obecný přehled o aplikaci, a poté zvýrazníme některé zásadní body použité ve vývoji v té druhé navázané prezentaci. Uvidíme, jak aplikace, která teda se tváří velmi, velmi jakoby za života, co s ní tedy lze dělat. Po celou dobu této virtuální prezentace budeme používat jednu aplikaci, na které předvedeme mnoho nových rysů. Nejdříve si spustíme aplikaci v binárním módu V18R6, pak ji překonvertujeme do projektového módu a pak ji upgradeujeme na V19. Takže začněme. Nejdříve si spustíme binární aplikaci pomocí 18R6. Health aplikace je zdravotní aplikace, která pomáhá organizovat lékařské schůzky, wellness sezení a kombinuje aktivity doktorů a trenérů. Aplikace má 4 části. Zákazníky, což jsou samozřejmě pacienti, health pro doktory, lékařské ústavy a jejich schůzky a konzultace a wellness pro trenéry, wellness domy a ozdravné aktivity. Administrátorský panel si necháme na později. Pojďme k zákazníkům. Klepněme na ikonu zákazníka. Vidíme seznam zákazníků. V pravé části pak budou podrobnosti o vybraném zákazníkovi. A to je obecné uspořádání celé aplikace.
Protože je to listbox, můžeme třídit, můžeme i vyhledávat například John. Na spodku okna vidíme tlačítko vizualizace. Tam jsme schopni zvolit standardní CRUD operace. Create, read, update, delete. Vytvořit, číst, modifikovat a vymazat záznam. Například vybereme zákazníka, zvolíme si operaci modify a tím se nám stanou všechna pole dostupná. Například můžeme změnit z pop-up menu stát třeba na Francie, což se nám teda momentálně nehodí, vrátíme USA. Vraťme USA. Druhá záložka jsou schůzky. Modré jsou doktorům a žluté jsou ozdravné s trenérem, kde například turistika. Od počátku nasazení v roce 2018 bylo sjednáno přes tuto aplikaci celkem 200 000 schůzek. Toto jsou ale samozřejmě všechno schůzky minulé. Pojďme se podívat do oblasti doktorské Health, jak se tvoří. Klepněme na tlačítko Doktor, otevřeme si seznam doktorů. Položky typy konzultací otevřeme seznam poskytovaných medicínských služeb. Seznam lékařských domů je tlačítko s domečkem. A všechna okna se mohou být otevřená současně. Zpět doktorům. Vyberme si jedno z formuláře. Toto je dietoložka a současně provádí i očkování. Činnost provádí v týdnu v pondělky, středy, čtvrtky, pátky. Klepneme-li na řádek jedné z činností, vidíme, kde jsou pracovní hodiny a na jak dlouho je plánována jedna návštěva. Tato konkrétní paní doktorka pracuje v pondělí od 9 do 18, s dvouhodinovou přestávkou od 12 do 14. Doktorka nepracuje v úterky a v plánovacím kalendáři, kam se vrátíme, tak vidíme, že opravdu úterky nejsou naplánované. V kalendáři vidíme různě kolorované dny. Kde je plný den je černá a nejméně vytížený den je modrá. Klepněme například na 5. srpna a den je v polovici barevné škály, světle žlutá. Vidíme, že odpoledne je ještě volné. Klepneme-li na jednu schůzku, můžeme se podívat na historii její návštěvy. Schůzka byla naplánována 24.7. Den návštěvy pán přišel o 6 minut dříve, teda včas. Schůzka začala až v 19.15, o 15 minut později, než bylo naplánováno a skončilo v 9.21. Naplánujeme si nyní novou schůzku. Bude to na interně. V lékařském domě Room Center. Vybereme si doktora a napíšeme příjmení pacienta. Pacient chce, aby byl přijat 1.9. na 30 minut. Vybereme požadované datum a délku a vidíme, že bohužel nejbližší termín je až 2.9. v 10.30. Zákazník si přeje 11.30. Je to volný termín, tak jej zvolíme. Klepneme na tlačítko přijmout. Nyní si představíme databázi podrobněji. Jsme stále v binární databázi pod verzí 18.6. A soustředíme se na technické aspekty.
nejdříve struktura. Celá zdravotní aplikace je organizována kolem lékařských domů. Na vrchu je lékařská část, pod ní pak tabulky trenérů a ozdravného biznesu a vpravo jsou osoby a skupiny pacientů. Všechny vazby jsou pojmenované, tak to ostatně vyžaduje ORDA. V názvu vazeb používáme takzvanou velbloudí notaci, velká písmena vprostřed. Dobře zvolená notace nám umožní lépe se vyznat v kódu. Pojďme se podívat na nějakou metodu. Zde máme metodu, která má zobrazit seznam položek a jak můžeme vidět, vše je zprogramováno v ORDA. Zápis je oddělený tečkami a závorkami. Panel aplikace je JSON a formuláře jsou rovněž JSON. Například vstupní pro zákazníky. Otevřeme si ho v textu a máme tu nadpis přiřazený k sliv pro lokalizace, popisku, ikonu, datovou třídu, box hledání, validační pravidla, sloupce listboxu, třídění záhlaví sloupců a na konci je čítač. Všechny údaje jsou změnitelné a z textového souboru je získáme renderovacím příkazem. Nejdříve si načteme příslušný formulář JSON, provedeme parse a k získání kódu formuláře a musíme vyřešit případné ukazatele souly. Na školení to bude vysvětleno podrobněji. Pojďme zpět pro proceduře. V ORDA používáme úložiště Storage pro ukládání sdílených objektů, sdílených všemi procesy aplikace. Používáme Storage, abychom se vyhnuli procesním a meziprocesním proměnným a umožnili tak preemptivní spouštění aplikace na více procesorech. Máme samozřejmě velké množství lokálních proměnných. Účelem je tedy zredukovat počet procesních a meziprocesních proměnných na naprosté minimum. Jak zjistit, kolik ještě máme procesních a meziprocesních proměnných? Půjdeme do kompilátoru a tam máme nové možnosti generovat soubor symbolů. Provedeme si kompilaci a pak se nám na ploše objeví nový soubor. Otevřeme si ho a vidíme, že procesních a meziprocesních proměnných tam vlastně nemáme žádné. Takže jsme splnili úkol a to je první krok k preventivnímu provádění. Otevřeme si seznam spuštěných procesů v průzkumníku provádění. Vidíme, že je tu jeden hlavní proces provádění, SFV main proces. Je to proces, co zobrazuje panel nástrojů a nastartuje se po otevření aplikace. Změníme si panel nástrojů na else a otevřeme několik oken, do kterých seznam lékařských domů a vidíme, že nám nepřibyl žádný proces. Podíváme-li se, jak její používají jednotlivá okna proces, zjistíme, že je to tentýž main proces. To je obzvláště důležité pro aplikace připojující větší počet klientů k serveru.
je již běžné dosáhnout kolem 100 klientů na jeden server. Někteří připojují i 500 a nejvíce asi bylo dosaženo 1500 simultánně připojených klientů. Je tedy zřejmé, že zredukujeme-li počet procesů spuštěných jedním klientem, zredukujeme počet procesů spuštěných na serveru. A to je důležité při plánování nasazení většího počtu klientů. Nyní se podívejme do formuláře doktorů. Všechny informace z pravé části formuláře pocházejí z podformulářů. Pojďme ve formuláře do formulářů projektu a otevřeme si ten doktorský panel Medical Staff. A tady vidíme, že formulář obsahuje 4 záložky, jak jsme to ostatně viděli v reálu. Nyní k jazykům. Sliv soubory nám umožňují provádět lokalizace aplikace do jiných jazyků. Pro účely World Tour je základem angličtina a francouzština. Do konce World Tour ale vznikne ještě i španělská a německá verze. Po změně do francouzské verze se nám okamžitě vše přepne do francouzštiny. A nyní stručně k frameworku, rámci aplikace. Tento byl vytvořen speciálně pro účely World Tour a vše, co do něj patří, má předponu SFV. Znamená to Simple Framework. A Simple je to proto, že je to jednoduché k užívání a ne, že by to bylo primitivní. Na studování těchto procedur budete umět používat 4D v novém hávu. Okay. Takže na konci těchto prvních prezentací jsme zjistili, že budeme celou dobu pracovat na aplikaci, která je blízká skutečnosti a se značným souborem dat. Zveme vás na konci tohoto World Tour, abyste se podívali na kód aplikace, bude vám zpřístupněn, protože je plný příkladů, které můžete použít jako inspiraci pro svůj vlastní vývoj. A to především to, o čem se mluvilo jako poslední, a to framework neboli rámec aplikace, který se dá přenášet z jedné aplikace do druhé. Vytvoříte si jakoby jeden vzhled svých vlastních aplikací, pokud byste chtěli. Next. Tak, je čas převést aplikaci do režimu projektu. Až do konce pak se budeme zabývat aplikací v režimu projektu jako novém nástroji. Pamatujte, že režim projektu je nyní upřednostňovaným režimem pro budoucnost, protože umožňuje a umožní rozkvět nových funkcí aplikace, ať vašich vlastních, nebo teda nových 4D. Dalším domem předvedení je konverze binární databáze do projektu. Hlavní binární databázi si nejdříve zduplikujeme do nové složky a tuto složku přezveme, jak je ukázáno v demo. Před konvertováním binární databáze do projektu je striktně doporučeno si uchovat původní kopii. Zkusíme si okamžitě provést konverzi pomocí položky nabídky soubor, export, struktura do projektu. Pokud se v konverzi vyskytnou chyby, je zobrazeno hlášení, že konverze neproběhla úspěšně a máme otevřít log soubor. Neklepněte prosím na tlačítko otevřít projekt, ale ukázat log. Ukáže se soubor protokolu konverze v systémovém okně a po otevření vidíme formát ve formátu JSON. Samotný protokol. V protokolu vidíme, kde je chyba, v jakém objektu, popis chyby a závažnost upozornění. Zde máme 2 chyby, vlastnost success je tedy false. Musíme tedy tyto závažné chyby opravit. Nejdříve si otevřeme formulář z panel group
a zde z popisky víme, že objekt výseč není podporován. Místo toho použijeme objekt teploměr a nezapomeňte odškrtnout popisky, které zde nejsou podporovány. Upravíme si velikost a jdeme na další chybu. Otevřeme formulář se SVV toolbar, kde víme, že je tlačítko, 3D tlačítko, kde není podporován background offset. Takže zvolíme nový styl a to teda žádný. Pak zde je ještě neviditelné tlačítko, které zatím necháme na pokoji a uvidíme, co s ním provede konverze. Pokusme se znovu provést konverzi. A nyní vidíme, že konverze již byla úspěšná. Když si otevřeme nový protokol, tak vidíme pouze, že success je true, čili konverze byla opravdu úspěšná. Po konverzi vznikla nová složka, projekt na stejné úrovni jako originál struktury. Dáme si otevřít lokální projekt, zvolme správné umístění ve složce projekt a posléze musíme teda určit, kde jsou data, protože projekt je očekává jinde, než jsou ta původní data. Dobře, dáme si otevřít naše stará data. A vidíme teda, že projekt a data spolu komunikují a když se podíváme do uživatele, tak vidíme teda, dobře, to jsou naše stará data. Kontrolujeme teploměr, vidíme, že nám naplňuje, zobrazuje správně naplněnost kurzu. Nyní se podívejme, že v některých případech 4D pracuje za nás. Co se stalo s neviditelným tlačítkem, vidíme, že žádné takové už teda v nabídce ani není. A to skutečné neviditelné tlačítko, vidíme, že pracuje a když se podíváme dovnitř, tak je to viditelné tlačítko regulérní a má vlastnost nezobrazovat. Vraťme se do protokolu závažností. Tady vidíme jenom jednu vlastnost, závažnost severity error. Předtím jsou ještě dvě další info a warning, přes které konverze projde. Neprojde jedině přes error a proto je potřeba samozřejmě vždycky ten protokol kontrolovat, protože i některé warning můžou posléze vadit. Podívejme se nyní do složky databáze. Tam máme některé nadbytečné soubory, to je struktura a její indexy. Ty můžeme hodit do koše. A pak tam jsou tři datové soubory. Datový soubor indexy a match. Ty patří do složky data. Tak je tam přemístíme a tím dosáhneme teda organizace tak, jak to očekává projekt. Podívejme se dál, co se nám stalo s .4DD. Ve složce Sources projektu máme všechny naše, celou naši strukturu rozloženou do textových souborů. Klepněme si na jeden formulář ve Forms a vidíme, že obsahuje dva soubory, .4DForm a .4DM. .4DForm obsahuje formulář JSON a .4DM metod obsahuje v metodu formuláře. To samé se stalo pro metody
tabulkové formuláře, triggery, databázové metody. Poslední je katalog, 4D katalog, kde máme strukturu uloženou ve HTML formě. Takže tímto jsme úspěšně skonvertovali databázy do projektového módu. V této relaci jsme vybrali si cestu k provedení konverze, začínaje přesunem do režimu projektu a poté teda přechodem na V19. Ale vaše vlastní cesta může být odlišná a můžete se rozhodnout začít už přepnutím na verzi 19 a poté na projektový režim. Je to čistě vaše volba. V každém případě se neděste, že jako mod binární, že by přestal existovat, ten bude dále udržovaný, ale samozřejmě uvidíme za chvíli, že ten projektový mod nám nabízí o něco více. Next. Tak a nyní, když jsme v režimu projektu, podívejme se, co nám právě tento režim přináší, zejména pokud jde o řízení zdrojového kódu. V prostředí více vývojářů ještě k tomu. Jak jsme ukázali v předchozím příspěvku, přepnutím do módu projektu jsme přetransformovali celou databázi do sady textových souborů. Jako přímý důsledek tohoto faktu můžeme použít nové vnější nástroje k řízení vývoje zdrojového kódu. V tomto příspěvku si ukážeme, jak použít nástroj pro řízení kódu k správě kódu. Vybrali jsme k tomu Git. Jako Git klienta k manipulaci s úložištěm kódu si stáhneme volného source tree klienta. Tuto aplikaci použijeme k založení a správě úložiště verzí kódu, které si vytvoříme. Abychom mohli začít, musíme si nejdřív v Source 3 vytvořit lokální úložiště kódu. Ve složce databáze, což je ve skutečnosti další, nová, skrytá složka .git. Chceme, aby všechny modifikace kódu zde byly obsaženy a to bude teda celé kouzlo toho sledování. Nyní otevřeme v Source 3 složku databáze. Vidíme, že všechny soubory jsou v ní s otazníkem. To znamená, že Source 3 neví, zda tyto soubory sledovat. Pro sledování si zatrhneme pouze nezbytné soubory obsahující zdrojový kód. Samotný 4D projekt, složky Source a Resource. Máme-li to hotovo, můžeme dostat první snímek databáze, nazývá se commit, umístění. Abychom to provedli, stačí vytvořit zprávu umístění. To znamená, že napíšeme například first commit a klepneme commit. Tím jsme vytvořili snímek databáze. Nyní se podíváme do historie a vidíme tam naše první umístění, obsahující všechny soubory a složky, co jsme se rozhodli sledovat. Resource, projekt, v něm source. Nyní se tedy pojďme přepnout do 4D. Provedli jsme zde nějaké změny v jedné proceduře. Okomentovali jsme kousek kódu v proceduře appointment find slot metodě. A jdeme zpět do source tree. Zde vidíme, že Git identifikoval změnu v metodě appointment find slots. Nyní, abychom těžili z výhody sledování, musíme udělat druhý snímek umístění databáze. Prostě do commit message napíšeme zprávu druhé umístění a klepneme na tlačítko commit.
Když nyní přejdeme do historie, vidíme, že platný master je náš druhý commit a je zde i naše první umístění. Přejdeme do masteru a v metodě appointment find slots vidíme skutečné změny červeně, původní stav a zeleně současný stav. Nyní si představme, že odmítneme provedené změny a chceme se vrátit k původnímu stavu na první commit. K tomu pouze stačí zvolit možnost reverse, odvolat commit. Vytvoří se nám třetí umístění s nadpisem vrácený commit, které má stejný obsah jako první commit. Tak máme zaznamenánou historii všech změn, co jsme provedli, a tolik snímků stavů, kolik si jich chceme provést. Git nám umožní vrátit se k libovolnému uloženému stavu z minulosti. Co je? Takže nyní máme uložené tři umístění. Jak to ale vypadá ve 4D? Podíváme se zpátky na proceduru appointment find slots a vidíme, že jej máme zpátky ve stavu prvního umístění do depozitáře. Nyní umíme s Git pracovat lokálně. To je ukládat do depozitáře na svém počítači. Abychom ale mohli spolupracovat ve větších skupinách, musíme mít někde depozitář centrální a tím sdílet všechny změny v zdrojovém kódu projektu ve skupině. Potřebujeme tedy vzdálený depozitář. Můžeme ho mít umístěn někde na síti, na vlastních zařízeních nebo serverech třetí strany GitHub či GitLab. Pro účely tohoto dema jsme si zvolili GitHub. Pro vytvoření archivu můžeme použít HTTPS nebo SSH. My volíme pro účely tohoto dema HTTPS. Instruujeme source tree, kde je umístěn cílový soubor na síti, zde tedy v GitHub. Tato akce dále umístí vše, co mám na svém lokálním depozitáři, do vzdáleného depozitáře, do kterého mají přístup všichni členové týmu. K tomu stačí klepnout pouze na tlačítko push tlačit a zvolit master a ten to se nahraje do centrálního úložiště. Jak vidíme z historie v source tree, je můj platný commit pod posléze, tak zvolíme master, je můj platný commit součástí i centrálního úložiště. Až obnovíme GitHub, vidíme, že máme nahráno naše úložiště. Nyní si nasimulujeme dalšího vývojáře, který bude těžit teda z toho, co je zde uloženo. To provedeme tím simulací teda v jiné sekce na tom též počítači. Tam jsme založili zatím novou prázdnou složku pro náš lokální depozitář. Source tree jsme určili, kam se odkázat. Na vzdálené úložiště. A nyní si naklonujeme to naše úložiště. Tak, určení. A to bude tisknutím tlačítka pull táhnout. Vybereme master a vidíme, že jsme nenahráli jen master, ale i historii umisťování od jednotlivých vývojářů. Máme samozřejmě možnost nahrát jen nějakou větev. Nyní, když se podíváme do Finderu, vidíme, že
máme všechny sledované soubory přehrány na lokální počítač a můžeme je tedy začít používat, pracovat na projektu. Data si samozřejmě musíme vytvořit nová. Pojďme si otevřít projekt ve 4D. Máme zde metody, triggery, formuláře, vše je zde obsaženo. Můžeme tedy začít s úpravami a umisťováním těchto úprav do lokálního depozitáře. Pokud se rozhodnu je sdílet s celou skupinou, provedu push své práce na vzdálené úložiště. V tomto videu jsme se snažili ukázat reálnou cestu, jak může tým ve 4D pracovat pomocí Git na jednom projektu a případně se vracet v práci zpět. 4D bude dále vytvářet specializované příspěvky na téma spolupráce Git a 4D, aby vám pomohla zlepšit váš vývoj. Sledujte s námi náš blog. Takže tady jsme viděli režim projektu, že je zajímavý pro sledování zdrojového kódu, zejména v kontextu týmové práce. Ale přechod do režimu projektu také otevírá dveře četným funkcím, z nichž první jsou třídy, které uvidíme přes příští video. Je čas upgradeovat naši aplikaci na verzi 19. To samotné upgrade tady neuvidíme, protože to je prostě jenom otevření verze ve verzi 19 a ta konverze proběhne opravdu z 18 nenásilně. Měla by to být jedna z nejjednodušších konverzí mezi verzemi 4D, jak byly za svoji 30-letou historii spuštěny. Máme zde aplikaci ve verzi 19 projektové módu, která formou řídícího panelu ukazuje vytíženost schůzkami všech doktorů ve všech lékařských domech v průběhu jednoho roku. Podívejme se do formuláře, tím, že si dáme formulář upravit. V rohu formuláře vidíme rozevírací nabídku. Tato nabídka nemá proměnou, je to dynamická proměna a její typ výrazu je array. Ve verzi 19 místo ní můžeme zvolit objekt form pop appear, kde určíme typ je objekt. Nyní si otevřeme metodu formuláře. Okomentujeme celé naplnění původního array a místo něj definujeme objekt a vytvoříme novou kolekci, jež ho bude naplňovat. A smyčkou sem přiřadíme hodnoty roku 3 před a 10 po. Ode dneška nakonec zvolíme hodnotu platného prvku na 3. To bude současný rok. Pojďme zpět do formuláře a podívejme se na metodu objektu bývalého array. Odstraníme vše, co se týká naplnění array. Místo 3 řádků pro určení platného roku přidáme jenom jeden řádek určení platné hodnoty v objektu. Podívejme se na užití po úpravě a vidíme, zapneme si a vidíme, že pro uživatele se jakoby nic nestalo, nezměnilo. Ale pro vývojáře je nyní kód mnohem jednodušší. Nyní pojďme do zákazníků, pacientů a vyberme jednoho a zobrazme si seznam všech schůzek daného pacienta od roku 2018. V tomto listboxu máme čas a trvání schůzky. Chtěli bychom tu provádět nějaké numerické výpočty.
ale tyto sloupce jsou ve skutečnosti textová pole formatovaná k zobrazení času. Otevřeme si pod formulář pro osoby, zobrazíme druhou stránku a zde uvidíme, že tyto dva sloupce jsou opravdu textové. Můžeme je tedy změnit na čas a formátem zobrazit jen hodiny a minuty. To samé uděláme pro druhý sloupec. Nyní pojďme do metody formuláře a můžeme vynechat tvoření textového řetězce z časového razítka pro datum a čas a manipulujeme pouze s časovým razítkem. Odstraníme tedy všechny nadbytečné kroky. Tak. Nahradit v celém. A můžeme se opět podívat do formuláře a vidíme tedy, že opět jakoby se nic nezměnilo, ale my máme další možnosti. Do sloupce trvání duration můžeme přidat sumu na součet všech časů sloupce prostým zatržením seznamu vlastností, tedy bez programování. Typ bude opět čas a zobrazení na hodiny a minuty. Přepneme-li se do formuláře, tak vidíme součet, že zákazník strávil u doktorů v minulosti 14 hodin a 15 minut. Nyní se podívejme na další nový rys verze 19 a tím je průzkumník provádění Data Explorer. Tento průzkumník potřebuje administrátorský web server spuštěný, tak to provedeme. Tento web server je určen pro administraci databáze a dat. Tady vidíme data jakoby v uživateli, ale máme mnohem více vestavěných možností. Vidíme, že v seznamu se zobrazují obrázky. Můžeme si zvolit okamžitě, jaké sloupce chceme zobrazit prostým zatržením sloupce. Podíváme se do tabulky trenérů. Zde můžeme rovnou vyhledávat podle obsahu pomocí hledacích okének nad každým sloupcem. Je to jednoduchý způsob, jak listovat daty bez nutnosti napsat nějaký kód. Takže jsme viděli některé rysy 19. Ta konverze je opravdu nejsnažší za roky a 19. nám dává nové možnosti okamžitě. Pro Appleovské vývojáře je určitě nejzajímavější kompilace pro nový procesor M1. Již jsou první zpětné vazby, které jsou velmi kladné, že ta aplikace tedy funguje velmi rychle, nativně zkompilovaná. Prohlížeč dat, který jste viděli, je opravdu taky úžasná nová činnost, ta nový rys. A to, že ty odkazy jsou perfektní, je vidět na blogu, tady na pravé straně je blog vidět, kde je vlastně článek zákazníka, který se velmi pochvaluje ten nový rys. Tak a teď pojďme, next slide, k novému celému oddílu, a to je 4D web server. A zjistíme, co nového nám pro web server 4D přináší ve verzi 19. V tomto demo se soustředíme na webovou část řešení zdravotních domů a ozdravoven, kde si zákazník může zarezervovat schůzku s doktorem, trenérem, léčitelem. Začneme zadáním adresy do pole URL ve web prohlížeči. 4D běží na pozadí, na témže stroji volíme tedy lokální adresu a standardní port 8081.
4D web nás přeřídí na domovskou stránku. Máme zde nějaké informace důležité pro zákazníky, jako dostupné služby a tak dále. Máme zde možnost vyhledávat doktory podle jména, specializace a jejich působiště. Provedeme hledání fyzioterapeuta, zobrazí se nám dostupní fyzioterapeuti. Vybereme si Davida Kléra, ten má více odborností, takže zvolíme fyzioterapie, objeví se druhé menu s lékařskými domy. Vybereme si lékařský dům a potvrdit. Po potvrzení se nám zobrazí volné dny pro daného fyzioterapeuta v daném zařízení. Když zvolíme jeden ze dnů, objeví se nám volné časy v tomto dnu. Uživatel má čas od 14 hodin, takže si zvolí 14 hodin a má možnost dát potvrdit. Uživatel musí schůzku verifikovat za pomocí e-mailu a pak bude teprve konečně zaregistrován. Zatím to máme jenom předrezervované. Pokud klepne na tlačítko bez přihlášení, to jako take appointment, tak se systém dotáže na jeho identifikaci a musí se přihlásit e-mailem, jako tady Alice, a svým heslem. Systém potom, když se dá login, pošle validační e-mail s číslem. Zde jsme obdrželi e-mail s číslem 46205 a po stisknutí tlačítka verifikace je procedura dokončena. Systém zobrazí zarezervované budoucí schůzky pro zákazníka. Aplikace samozřejmě obsahuje spoustu dalších užitečných rysů, které budeme mít možnost objevit během školení. Takže vidíme, že zákazník má sjednanou schůzku na srpen 25. od 14 do 14.15. Nyní si uděláme krátký přehled některých technických aspektů web aplikace. V předchozím jsme viděli, jak si uživatel může sjednat schůzku s doktorem, s trenérem či wellness instruktorem přes webovou aplikaci a web prohlížeč. Tyto dotazy jsou ovládány 4D přes metody databáze při autentikaci, která je vstupní branou do 4D web serveru. V této metodě je request handler objekt, který vyřizuje požadavky uživatelů. Pak zavolá funkci dispatch na tento handler a zde se 4D dozví, jaký typ dotazu je tento dotaz. Máme web folder, metody projektu, které nám vstupy a výstupy řídí. Tyto metody mohou obsahovat řádky komentáře, které mohou obsahovat tagy, dvě lomítka pass a JSON objekt s pass vlastností a hodnotou lomítko home. To zde znamená, že když vypíšeme do vyhledávací lišty za nějakou vlastnost lomítko home, provede se tato metoda přímo z 4D. Pojďme zpět k funkci render, která je zodpovědná za odpověď prohlížeči. Tato metoda je založena na zobrazení vlastnosti, jež definuje, která stránka má být poslána prohlížeči. Například v homepage vidíme, že to je index.html. Umístíme si bod přerušení do metody homepage. Tak. A vidíme, že při prvním přístupu na domovskou stránku je tato opravdu spuštěna. To samé můžeme vyzkoušet pro libovolnou
web metodu, například pro hledání doktorů na základě lišty hledání. Takže při opakování hledání fyzioterapeuta se bod přerušení aktivuje v metodě Stav Research. Po klepnutí pokračovat máme opět v prohlížeči výsledek. Právě jsme viděli technické použití web serveru ve 4D, protínající se užití autentikace a volání metod a přeřízení dotazů různým procedurám k vyřízení žádosti. Nyní si ukážeme nový koncept v tomto demo, škálovatelné web sekce, Scalable Web Sessions. 4D Engine nabízí session objekt, umožňující připojení k session vytvořené pro každého uživatele, či spíše přesněji prohlížeč připojený k 4D serveru. Tento session objekt je přístupný pro každý web proces vytvořený tímto uživatelem. Session objekt obsahuje storage atribut, kde si můžeme uložit všechny informace potřebné k pokračování session. Zde se session používá několikrát, například k uložení schůzky a práci se schůzkou. Umístíme sem bod zlomu a sledujeme jeho aktivaci při použití web prohlížeče. Je to po výběru lékařského domu, kam jsme ho umístili. Dále si vytvoříme kontext, který budeme používat celé zbylé rezervaci. Založíme si objekt úložiště pro schůzku. Protože session storage je sdílený objekt, musíme jej použít bezpečně. Použijeme use and use a sem umístíme informace o vybraném doktoru, typu konzultace a lékařském domě. Dalším se zabýváme datumy. Odrazíme se od current date a nastavíme aktuální rok a aktuální měsíc. Pak určíme patřičnou stránku, jež má být do prohlížeče odeslána, a to je stránka s kalendářem. Takže nyní máme všechny potřebné informace pro vytvoření schůzky uloženy v úložišti session a když uživatel zadá správně svůj potvrzovací kód, zaslaný mu na e-mail, provede se metoda validate. Tato metoda volá funkci book, která je rozšířením třídy dat appointment. V některém dalším demu budeme vidět, jak rozšířit třídu dat. Dále předáme session appointment, objekt a user ID právě připojeného uživatele do funkce appointment. Tato funkce vezme informaci z objektu a uloží jej v databázi. Idea je, že použijeme session storage k uložení dat v paměti a pak je umístíme do databáze pouze v případě, je-li to potřeba, po validaci. Tento princip je jednoduše aplikovatelný pomocí mechanismu session ve 4D. Takže viděli jsme nový revoluční rys ve 4D, a to jsou škálovatelné session a příkaz session. Ve způsobu kódování webových serverů je to určitě revoluce. Je to něco, jako se kdysi udržoval kontext, už nevím, které to bylo verzi, asi v šestce, ale tam to bylo ještě takové trošku nešikovné. Teď s tou ordou a objektovým programováním jsme na tom podstatně lépe. Pokud jsou základy globálně stejné, tak samozřejmě ten příspěvek k funkci serveru je podstatně větší. REST server si ukážeme za chvíli a ještě teda musím zmínit, že byl přidán nový tak 4D each. Next slide, please. Tak. 4D for EOS je nezbytným doplňkem 4D aplikací a přináší jim dnes už nepostradatelný mobilní aspekt. Postupně od té doby, co jsme si to předváděli
někdy před 2 roky v Praze, tak 4D4 IOS nabral nové rysy a to tak, že především je schopen zacházet plnohodnotně s relacemi. Takže to si můžeme předvíst v následujícím demo. V tomto videu si předvedeme tvorbu aplikace pro mobilní zařízení iPhone. Tato aplikace umožní sjednat si schůzku u doktora. První krok je vytvořit projekt mobile a nazvat ho. Pak vyplníme informace o organizaci, identifikátor organizace, název produktu, verzi, logo, copyright a nakonec doplníme tým. Další krok je vybrat ze struktury tabulky a pole, která chceme použít v mobilní aplikaci. V tomto případě vybereme tabulku appointment, schůzky a pole. Start stem, trvání, medical stav, druh konzultace, lékařský dům. Modré jsou tabulky v relaci. V tabulky druh konzultace. Nyní vytvoříme filtry pro zobrazení dat schůzek. Uživatel potřebuje vidět pouze nejnovější schůzky. Po napsání filtru klepneme na tlačítko ověřit, abychom zkontrolovali, zda je filtr správně. Pak vytvoříme metodu ověření. Je to jednoduchá metoda, jež kontroluje, zda uživatel existuje a navrací ID, e-mail a časové razítko. Pak vytvoříme akce, nazveme ji Booking, zvolíme ikonu a popisku, krátkou a dlouhou. Zvolíme tabulku, druh konzultace a rozsah pro platnou entitu. Pak vytvoříme metodu OnMobile App Action, kopírujeme předpřipravenou metodu. Tato metoda odpovídá za ovládání požadavků akcí mobilní aplikaci. V tomto kódu vytvoříme dynamický formulář další akce dodáním parametrů výsledku a nazveme ji Valid MH. Další krok je volba ikon a popisek pro tabulky. Tabulky pojmenujeme schůzky a druh konzultace. Můžeme přidělit formáty pro pole, jako například trvání a start stamp přezveme na datum a zvolíme jiný formát. Pojďme nyní na hlavní nabídku. Přehodíme pouze pořadí tabulek, aby se druh schůzky zobrazoval nejdříve. Zobrazení dat můžeme použít přednastavené vzory nebo je stáhnout z GitHubu. Pro náš případ použijeme čtyřštítkový vzor, a kde přidáme pole trvání, start stamp, název druhu konzultace. K použití do sekce třídění zvolíme název lékařského domu a pole pro hledání. Název lékařského domu, název druhu konzultace, personál, příjmení a jméno. Pro zobrazení vstupního záznamu zvolíme pro schůzky formulář vizuální kontakt a použijeme pole personál foto, název druhu konzultace, název lékařského domu, personál příjmení, jméno, start stamp a trvání schůzky. Pro tabulku druh konzultace zvolíme detailní formulář jednoduchá tabulka s obrázkem a použijeme pro zobrazení název a foto a pro hledání název. Sestavení aplikace. Musíme publikování zatrhnout ověření. Metody jsme už vytvořili, spustit web server pro zkoušky a pojďme do sestavení. Zvolíme simulované zařízení iPhone 12 a klepeme na tlačítko sestavit a spustit. Po spuštění aplikace na simulovaném zařízení musíme napsat e-mail a klepnout na login. Druzí konzultace si zvolíme sestra, nurse a můžeme rezervovat schůzku. Specifikujeme datum, lékařský dům a klepneme dále. Pak můžeme vybrat doktora a pak zvolit
datum, kdy má tento den volno. Pak v nabídce schůzek můžeme vidět všechny naše rezervace a napíšeme-li nu, vidíme tu vytvořenou na praktickou sestru lékaře. Klepnutím na schůzku vidíme podrobnosti o této schůzce. Díky sadě opravdu pokročilých a inovativních funkcí nám 4D for iOS umožňuje rozšířit naši obchodní aplikace na iOS a v 19R2 je již první verze pro 4D pro Android. Jen abychom jmenovali některé nové rysy, tak push notifikace, to znamená ty vnucené zprávy, můžete posílat všem uživatelům aplikace nebo vybrané skupině uživatelů, což poskytuje velmi účinný způsob interakce v rámci společnosti. Díky hlubokému propojení tak můžeme zajistit bezproblémový uživatelský zážitek tím, že vlastně toho uživatele navedeme přímo na nějaký formulář. Nemusí se propadat sám. Interakce se zařízeními, jako je čtení čárových kódů nebo zachycení podpisu prstu přímo v aplikaci, jsou plně integrovány do 4D pro iOS. A v neposlední řadě je režim offline. Ten byl možný už od začátku, teď jenom ještě propracovanější. Je to funkce na trhu poměrně ojedinělá. Režim offline umožňuje uživatelům nejenom číst, přečíst, stáhnout si data, ale taky upravovat a mazat záznamy, když server není právě k dispozici. Jakmile je připojení k 4D serveru obnoveno, tyto čekající úlohy jsou automaticky zpracovány a provedeny v chronologickém relevantním pořadí. Pokud jste se na tento produkt ještě nepodívali, doporučuji celé to provést, ať jste připraveni na to používat ho plně. Next slide. Tak a teď bude použití tříd. No tak. To je nový rys ve 4D, který, pokud hodnotí vývojáři 4D verze 19, tak pokud by měli ponechat pouze jeden rys nový ve 4D a všechny ostatní, které tam přibyly vynechat, tak to budou rozhodně třídy. V této demonstraci si předvedeme, jak vytvořit třídu. Nejdříve otevřeme dashboard a vybereme členění podle typu konzultace. Objeví se dashboard pouze s nápisem Hello 4D World. Chceme sem vložit skutečný koláčový graf podle konzultací. Takže klepneme v seznamu dashboardu na nápis a pravým tlačítkem vybereme kontextovou nabídku Edit. Umožňuje kontextová nabídka, které máme použít nový příkaz Form Edit na formulář, který otevře formulář k editaci. Takže máme náš prázdný formulář a podívejme se, jak vypadá metoda formuláře. Je zde pouze tvorba obrázku. K vykreslení SVG Hello 4D World. Teď pojďme do nabídky soubor nový třída a vytvořme novou třídu pojmenovanou Pie Chart. Objeví se prázdné okno editoru. V tvorbě třídy máme klíčové slovo nazvané Class Constructor. Class Constructor obsahuje kód, který je spuštěn vždy, když je třída iniciována. Pojďme do konstruktoru třídy vložit atributy potřebné k vytváření koláčového grafu. Odkazujeme se na všechny místní atributy a funkce této třídy pomocí klíčového slova this. Funkce jsou definované v samotné třídě, je tedy na čase vytvořit funkci. Klíčové slovo function použijeme k deklaraci nové funkce uvnitř třídy. V této funkci potřebujeme název set area size a vstupní parametry. Zde typu integer šířka a výška.
Tato funkce používá pojmenované parametry a takto se na ně v kódu funkce můžeme odkazovat. Vložíme funkci ze schránky a obdobně pokračujeme pro druhou funkci podtržítko fill shades, která definuje kolekci barev pro zobrazení budoucích výsečí roků. Nyní novou třídu v metodě formuláře použijeme. Napíšeme Clastor, tedy cs.pyechart.new, čím jsme vytvořili nový koláčový graf, zatím bez obsahu. Umístíme bod přerušení za tvorbu grafu a spustíme proceduru vybráním dashboardu. Otevře se debugger, prozkoumejme, co obsahuje proměnná graf jako pyechart. Vidíme objekt s jeho vlastnostmi a když klepneme ukázat typy, vidíme, že pyechart je nový objekt ve 4D, připravený námi. Nyní koláčový graf naplníme. Pro nastavení velikosti grafu používáme dříve definovanou lokální proměnou volanou z kontejneru v předchozích řádcích kódu. Posuníme bod přerušení a podívejme se, co je teď v graf. Vidíme, že velikost se změnila z výchozí hodnoty 500x500 a nyní je 834x535. K nakreslení grafu potřebujeme data. Data jsou k dispozici prostřednictvím FormGraph Series z databáze. Můžeme si teda představit volání jako graph.setSeries a tato funkce ale bohužel ještě neexistuje. Vytvořme je tedy v naší třídě. Vložme do schránky definici s jedním řádkem thisSeries, přiřaď Series. To je velmi jednoduché a později si můžeme představit některé ovládací prvky v této funkci, než se pustíme do kreslení grafu. Přidáme ze schránky do třídy definici funkce drawGraph, která vrací picture. Je to z jednoho technical notes několik let zpět. Dále ještě vytvoříme funkci drawLegend, kterou rovněž skopírujeme ze staré technical notes. Napíšeme pic přiřaď graph.drawGraph a podíváme se, jak vypadá graf. Na konci je drawGraph legend, i tuto si musíme vytvořit. Graf nyní vypadá dobře, ale to, co mu chybí, je nadpis a podnadpis. Přidáme nadpis, název položky z názvu dashboardu a podnadpis je rok, který se právě zobrazuje. Odškrtneme bod přerušení a zobrazíme graf. Nyní vypadá dokonale. Něco drobného ale nám ještě ulehčí práci, a to dopředná definice var typu graf s typem Clastor, to je cs.pyechart. Nyní po napsání graf v proceduře se nám zobrazí všechny funkce a vlastnosti definované v pyechart, kromě těch, které začínají podtržítkem. To je podtržítko fill shades a podtržítko draw legend, které jsme použili. Jsou viditelné v nabídce pouze, když napíšeme podtržítko. Použití podtržítka je dobrý způsob, jak některé funkce uschovat při použití jako zde v metodě formuláře. Takže použití tříd by mělo být od teď základním kamenem objektově orientovaného vývoje a vsadíme si na to, že přijetí těch tříd bude v komunitě vývojářů velmi rychle, protože přináší mnoho výhod. Ne, next.
rozšířené datové třídy je další rys ve třídách. Datové třídy jsou, jak jsem řekl, základními kameny přístupu v ORDA, ale stále se vyvíjejí. Please. V tomto demo budeme pokračovat ve zkoumání tříd v režimu projektu verze 19. Otevřeli jsme průvodce, abychom si objednali lékařskou schůzku na konzultace v konkrétním lékařském domě. Vybereme si z rozevírací nabídky lékařů konkrétního lékaře. V provedení této rozevírací nabídky máme kód, který naplní výběr entit. Provede smyčku přes tento výběr pro všechny doktory a pomocí procedury Medical Staff Get Full Name naplní položku menu a pak ji připojí do nabídky uvádějící celá jména doktorů. Existuje však lepší způsob, jak to udělat. Když přejdeme k definici Medical Staff Entity, otevře se 4D třída Medical Staff Entity jako rozšíření entity datové třídy Medical Staff. V této třídě definujeme funkci GetFullName, jež navrací full name této entity a tedy tady je kód, který jednoduše to provede. Opět je zde this odkazem na entitu, která volá funkci. Nyní si tuto novou funkci použijeme v metodě objektu. Zbavme se předchozího volání metody a nahraďme ho novým. Napište za $emedicalstaff.get a máme zde prediktivní seznam všech přidružených funkcí pro entitu. Vyberme si getFullName. Nyní si náš kód otestujeme a vrátíme k zadávání v průvodci, abychom viděli rozdíl. Funkčnost je téměř totožná, ale kód je jednodušší na čtení. Vraťme se zpět ke kódu metody objektu. Tento kód volá metodu, která volá dvě další metody získání data a času z časového razítka. Ve skutečnosti můžeme nahradit tato volání pomocí funkcí .date a .time. Entity appointment for the day je entita typu appointment entity a ve třídě appointment entity máme mnoho funkcí, mezi kterými jsou i date a time. Pojďme zpět k metodě hledání vyhrazených časů schůzek. Máme v metodě query entity výběru mezi dvěma hodnotami. Můžeme o tomto hledání uvažovat jako o filtru. Appointment for target entity selection je typu appointment selection, to je rozšíření entity selection. Takže máme funkci filter by date, která přijímá den jako parametr a tato funkce provádí tentýž výpočet jako filter v appointment find slots funkci. Nyní bychom chtěli užít funkci v appointment find slots metodě. Kopírujeme tam řádek, okomentujeme nepoužité a vypíšme funkci .filterByDay s parametrem DateToStudy. Díky tomu kódu máme nyní rozšířené schopnosti Entity Selection schůzek. Takže můžeme rozšířit i entitu, i výběr entit. Vzpomeňme si na předchozí koláčový graf. Když se podíváme do formuláře a posléze metody formuláře, máme zde funkci getCountsByYear a tato funkce je použita rovnou na třídu. Tato funkce přímo rozšiřuje třídu dat consultationKind. Pojďme na definici funkce. Tato funkce je definována v třídě consultationKind, která je rozšířením data class. A zde vidíme, že tato funkce má mnoho výpočtů a dotazování uvnitř smyčky. Podívejme se, jak tato funkce funguje vložením trace do horní části funkce.
Nyní znovu spustíme výpočty opětovným načtením formuláře. A nyní máme ledící okno až za formulářem. Proč to tak je? No, protože nejsme ve stejné aplikaci. Ledící okno je totiž server. Ano, je to pravda. Tato úloha běží v módu klient-server. Toto krokování je prováděno na serveru, to znamená, že tato metoda je spuštěna na serveru. Procházejme postupně kódem, jak můžeme vidět, formulář s grafem nebyl ještě obnoven. Je to proto, že formulář čeká na výsledek výpočtu prováděného na serveru. Když klepneme pokračovat v okně ladění, máme i hned v okně formuláře výsledný koláčový graf. Takže kód na klientu čeká na dokončení běhu kódu na serveru. Je to přesně totéž, jako když jste spouštěli execute on server pro některé metody. Ale tady je to z 4D prováděno automaticky. V některých případech je to, co chceme. V jiných případech to ovšem nechceme. Nyní máme cesty, jak se vyhnout nechtěnému spouštění kódu na serveru a objevíme je na následném World Tour školení. Rozšíření datových tříd je mnohem víc než jednoduchá evoluce. Je to skutečně revoluce, protože je to možnost obohatit jazyk Orda o své vlastní funkce. Ale revoluce je jen na začátku, v dalších vydáních vás čeká ještě mnohem více. Next slide, please. Tak a třídy mají také dopad na vývoj webových aplikací, a to si ukážeme dalším. V tomto videu si předvedeme, jak použít třídy v kontextu 4D REST serveru. Asi si pamatujete tuto web stránku, která se zobrazí po výběru druhu lékařské konzultace, lékařského domu a lékaře. Tady volíme datum konzultace a dostupné hodiny lékaře se zobrazují vpravo. Nyní se podívejme na HTML kód této stránky. Zde máme první div, který zobrazuje informace praktického lékaře. Zde zobrazujeme jméno praktika, typ konzultace a také lékařský dům. Pak zde máme další div, který zobrazuje uvedený kalendář. Pod tím máme tag, který zobrazuje dostupné časy. Tento tag je však zpočátku prázdný. Vytváříme formulář dynamicky za užití JavaScriptu v souboru meeting.doctor.js. Když vybereme datum z formuláře, je spuštěna metoda getAvailableAppointment. Tato metoda volá 4D REST server přes URL lomítko REST lomítko appointment lomítko availableAppointment a parametr, který je vybraný ten kalendář. Available Appointments je funkce třídy, která rozšiřuje datovou třídu Appointment. Pojďme zpět do 4D a zkontrolujme tuto funkci. Zde máme funkci Available Appointments. Je vytvořená, což znamená, že je viditelná skrz REST volání webového klienta. Několik řádek kódu níže užívá funkci GetAvailableAppointments, použité na objekt sám, s použitím klíčového slova this. This znamená, že funkce sídlí ve stejné třídě zde. GetAvailableAppointments volá AppointmentFindSlot metodu projektu získání dostupných hodin lékaře. Nyní je otázka, proč máme dvě podobné funkce v této třídě. Odpověď je velmi jednoduchá. AvailableAppointments jsou vytvořeny pro web, takže máme kontrolu, co web klient posílá. Pamatujme si zlaté pravidlo. Nikdy nevěř uživateli. Funkci GetAvailableAppointments je funkcí pro interní užití. Můžeme ji užít rovněž v jiném kontextu. Nejenom na webu. Můžeme ji použít například v kontextu aplikací client-server nebo 4D for iOS. To nám umožňuje oddělit obchodní logiku od řídícího rozhraní. Nyní se vrátíme k parametrům, které jsou předávány do funkce AvailableAppointments.
začneme druhým parametrem Dollar Medical Capability. Tento objekt obsahuje UID parametry lékařského personálu. První parametr je variabilní typ, užitý zde ve dvou případech. Jeden je text s datovým formátem a v druhém je číslo. To znamená, že tato metoda je spouštěna rozdílně podle typu hodnoty. Takže v našem případě, když klikneme na kalendář, posíláme číslo odpovídající dni a rok a měsíc máme ze session. Nyní se podívejme na příklad používající Postman, který volá tuto funkci s datumem. Takže zde máme kapacity lékařů. Pošleme požadavek k REST serveru. Tady dostáváme odpověď, což je kolekce dostupných časových intervalů tohoto praktika. Vývojář stále zůstává tím hlavním, kdo samozřejmě vyvíjí. A je to on, kdo rozhoduje o tom, co musí být pro webové klienty k dispozici. Třídy mu umožňují rozšířit obchodní funkce na straně serveru, což je v duchu Model View Controller, MVC. Next slide, please. Tak. Základním nástrojem v mnoha vývojích ve 4D je 4D Write Pro textový procesor. A i ten se tedy velmi, velmi vyvinul, jak si částečně předvedeme v dalším demu. Konečný uživatel může ze stejného rozhraní generovat leták, vytvořený z existujících informací ze seznamu o vybraném trenérovi nebo instruktorovi a lékařském domu, který k němu patří. A samozřejmě leták je programově generován podle typu aktivity. První věc, kterou se budeme zabývat, je obrázek pozadí, který je vždycky potřebný k vyplnění celé hlavní oblasti, jako je například vodoznak. A bylo by nemožné ve 4D Write Pro bez něčeho takového žít a pracovat. Nyní je k dispozici mnoho možností pro obrázky pozadí, včetně oříznutí, opakujícího se vzoru, původu, a to platí i pro novou hodnotu atributu Paperbox. Ukážeme si více prakticky. Zde máme obrázek pozadí, který chceme opakovat na každé stránce. Před ní můžeme mít vložené jiné obrázky, které budou také pod textem. Rovněž pro další obrázky nám 4D dá plnou kontrolu nad jejich umístěním, ať již jsou v textu nebo pod textem, zda existuje jejich ukotvení na stránce nebo zvláštní části dokumentu. Nyní vidíme použití VP Add Picture na druhou stránku dokumentu s ukotvením a okraji. Ale tyto obrázky jsou statické, buď definované obrázkovou proměnou, nebo polem, nebo cestou k obrázku. To známe, je to nudné téma, takže něco nového. 4D Write na ukotvené obrázky podporuje 40 nových výrazů. Jinými slovy, 4D výraz může být také přiřazen ukotvenému obrázku pomocí nastavení nové vlastnosti obrázkového výrazu. Takže ve druhém dokumentu Dance máme obrázek, který reprezentuje kód zde a přidává obrázkový výraz. Teď k zmrazeným sloupcům. Jsou nejenom možné programováním, ale mnohem snadnější k ovládání programem. Dají se vytvořit i přes interface, ale to není dnešní úloha. V tomto konkrétním případě se soustředíme více na sloupce samotné. Chceme přidat dva sloupce s určitými vyhledávacími kritérii a pozicí a způsobem zobrazení. Předáme několik objektů obsahujících co a jak vytvořit pomocí následující metody addTable. Máme tento příkaz VP Table Insert Columns, který provádí úlohu a vrací rozsah odkazující na část vytvořené uvnitř tabulky. Zbytek kódu si necháme na později.
Tento kód nakonec vybereme-li yoga, nám ukazuje, aktivuje dva sloupce odlišným způsobem zobrazované. Podle stejné logiky existují příslušné příkazy k odstranění zádek sloupců. Velkým překvapením je, že více aktualizací a vylepšení bylo provedeno na příkazech WP Table Get Rows, Get Columns, Get Cells, které mají rovněž klasické užití. Totéž klasické užití, jak předtím, ale nyní navracejí více informací v objektu rozsahu, jako první řádek, počet řádek. Příkazů typy WP Table Get Rows nám hodně pomohou. Pro 4D Write Pro byly přineseny nové standardní akce. Zaměřují se na tabulky a jejich prvky, to je řádky a buňky. V dokumentu vám tyto akce dovolí definovat ohraničení, barvu pozadí buňky, vertikální zarovnání v řádku, zarovnání samotné tabulky v dokumentu. Nyní dostupných akcí pro tabulky, řádky a sloupce je řada a čekají na vás, až je objevíte a využijete. My vám můžeme ukázat jen malou část. Například v druhém sloupci provádíme uvnitř objektu následující akce, jako styl ohraničení, vyplnění, šířka, vyplnění vlevo, rovněž zarovnání textu. Pak jsou provedeny příkazu Invoke Action. Vlastnosti mohou být aplikovány nejen na sloupce, ale na jeho každou buňku zvlášť. Diskutovali jsme a ošetřili různé úhly pohledu při vzniku 4D Pro. Proto můžeme prohlásit, že tabulky nejsou jediným způsobem, jak zobrazit prvky. Můžete rovněž manipulovat kódem sekcemi, jako zde na třetí stránce, kde máme sekci rozdělenou do dvou sloupců. První zobrazuje dostupný program a dále dostupné dny, kdy se dá připojit k tanečním kurzům s tímto instruktorem a dále dobu trvání lekce. V druhém sloupci jsou některé klíčové údaje k probíhajícím kurzům. Údaje v prvním sloupci o dnech získáváme pomocí procedury Planning Time a po sestavení jednotlivých formátovaných textů naplníme sekci ve dvou sloupcích. Navíc každý vytvořený prvek či část dokumentu lze opět programem zpřístupnit a změnit, buď při pomocí příkazu WP Get Element jako kolekci. Prvek může být libovolného typu – tabulka, řádek, obrázek, paragraf. Výstupem je kolekce referencí na prvky odpovídajícího typu. V dalším vidíme zacházení s odstavci pomocí style sheetu. Opět určení okrajů, písma, barvy a stylu písma. Style sheety byly vytvořeny, aby vám ušetřili spoustu úsilí a poskytli více příležitostí. Přidání stylu máme proceduru pod názvem Add Style Sheet, kde nejdříve vytvoříme nový styl pomocí příkazu WP New Style Sheet a pak ho naplníme příkazem WP Set Attributes, což umožňuje nastavit hodnotu libovolného atributu v rozsahu prvku nebo dokumentu. Tento příkaz vám poskytuje přístup k jakémukoliv internímu atributu 4D Write Pro. Znak, odstavec, dokument, tabulka nebo obrázek. Styl může být opět aplikován třeba jen na jeden znak, jak je to v ukázkovém příkladě. Podíváme se do letáčku a vidíme tam všechny druhy formátování textu, různé barvy, velikosti písma a druhy písma. Teď už možná někteří přemýšlíte o stylesheetech vytvořených 4D Write. Jsem tu, abych vás uklidnil, že použití je jednoduché, máme-li k dispozici objekty. Další otázkou, kterou si možná kladete,
Tak dobře, a tak jsme to použili, a co když chci něco změnit v konečném dokumentu? Pak to samozřejmě a bohužel musíte učinit v dokumentu pro každý odstavec zvlášť. A nebo vytvořit dokument znovu a změnit to v kódu na jednom místě. Starší ty mají mnoho skvělých možností. Nemusíme pro každý případ vytvářet nový stylesheet. Po aplikaci na jeden objekt můžeme změnit vlastnost a aplikovat jej na jiný objekt. Teď, když jsme s výsledkem víceméně spokojeni, je čas na vytvoření a šíření dokumentu. Je možno dokument šířit bez instalace nějaké tiskárny a printer driveru či dalšího dodatečného softwaru. Dokumenty je možno exportovat. Je možno zvolit řadu formátů, vnitřní, Word, PDF a volit různá výstupní zařízení, jako třeba odeslání mailem, uložení do blob, na disk. Můžeme při výstupu dokumentu omezit. Dokument omezit, třeba vynecháním pozadí, záhlaví, zápatí a optimalizovat jej pro obrazovku či tiskárnu. Zde provedeme optimalizaci pro obrazovku a exportujeme na disk ve formátu PDF. Dokument v PDF tedy obsahuje náš leták v kompletním tvaru. Poslední je jedna z obav, kterou všichni máme, nebo aspoň někdy zažijeme, že se nám nějakou náhodou, třeba kočka na klávesnici, povede změnit již existující dokument. Někdy nechceme, aby uživatelé již výsledný dokument opravovali. Pak volíme ochranu dokumentu, aby byl neupravitelný. Stačí k tomu definovat, která část dokumentu bude či nebude chráněna použitím konstanty VK Protected. V našem příkladu jsme nastavili celý dokument jako chráněný, takže nemůžeme měnit žádné texty, obrázky ani názvy. Takže jsme viděli aspoň náznakem, že 4D Write má mnoho nových rysů, že se v něm programuje nyní objektově orientovaný, objektově, a že má možnost rovněž teda exportovat, importovat dokumenty z Wordu a PDF. Rozhodně Write Pro nahradil a překonal svého předchůdce 4D Write, který už byl přeci jenom velmi morálně zastaralý. A stále ještě se 4D Write Pro nepovažuje za vývoj za skončený a ještě je tam asi co upravovat. Tak. 4D View Pro, tabulkový procesor, se také vyvíjí, takže si pustíme další video 4D View Pro. V tomto demo si předvedeme některé rysy 4D View Pro. Pod panelem nástrojů máme dashboard, který ve skutečnosti obsahuje seznam několika dashboardů. Poslední tři obsahují tabulky 4D View Pro. Podívejme se na první schůzky podle lékařských domů. Klepnutím na název jej zobrazíme. Obsah je zobrazen v objektu pod formuláře. První tři sloupce jsou o lékařských domech z databáze, pak jsou sumarizované údaje fialově pro rok 2020 a ty samé modře pro rok 2021. Poslední zelené sloupce pak ukazují porovnání jednotlivých roků údajů 2020 proti 2021. Tady je formulář zobrazující předchozí dashboard v oblasti 4D View Pro a metodu objektu v tomto formuláři. Používáme událost onVP ready k spuštění naplnění tabulky. Takže generujeme tabulku, jakmile je oblast připravena. Použijeme jednu metodu k naplnění všech sloupců obou roků. Nejdříve si vytvoříme kolekci ze všech záznamů databáze pro lékařské domy. Nazveme si oblast View Pro, abychom ji mohli použít v příkazech 4D View. Vytvoříme si dvousádkovou hlavičku pro tři sloupce lékařských domů.
forcyklem si zapíšeme hlavičky sumárních údajů 2020 a 2021. Do hodnot sloupců Cels Velius zapíšeme hlavičku sloupců a pak je příkazem VP Set Velius zapíšeme do tabulky od řádku i sloupce 0. Jak můžeme vidět, tabulky v prvních třech sloupcích jsou oba řádky hlavičky sloučeny. Další máme na prvním řádku sloučený nadpis roku pro svou skupinu sloupců a další rok totéž a porovnání rovněž. Pro spojení sloupců používá příkaz VP Cels, kde říkáme, od které buňky kolik sloupců a kolik řádek spojit. VP et spen sloučí všechny tyto buňky posléze v jeden rozsah buněk. Potom si nastavíme výšku řádek a šířku sloupců pro oblast záhlaví, možnosti zalamování textu a rozdílné barvy pozadí. Tím jsme skončili se záhlavím a můžeme se věnovat obsahu tabulky. Stanovíme si roky, tento a předchozí. Pak provedeme smyčku for each přes všechny lékařské domy a pak spočítáme všechny údaje, které budeme zobrazovat v tabulce. Poté si tyto údaje uložíme do kolekce Dollar Current Line Values. A odtud přes další kolekci vložíme příkazem VP Set Values vše do řádku lékařského domu. Mějte na paměti zlaté pravidlo pro optimalizaci. Vždy dávejte přednost příkazům, které upravují více. To je kolekci jako VP Set Values, která vám umožní vložit mnoho jedním krokem. Nyní se věnujeme vývoji jednotlivých domů, to je porovnání ve dvou letech. Nejdříve vytvoříme makro pro pojmenovaný výraz, nazveme ho, a to příkazem VP Add Formula Name, a pak ho použijeme pro celou oblast porovnávajících sloupců a řádek všech lékařských domů, kde potřebujeme rozdíl dvou sloupců. Prosím, všimněte si, že na celý obdélník řadu výpočtu jsme použili jen dva řádky kódu. Výraz se vyhodnocuje totiž dynamicky. Nyní k formátování. Vlastnosti formátovačů použijeme příkazem VP Set Cell Style, jež aplikuje styl nebo styly na buňky definované v objektu rozsahu. Nejdříve nastavíme barvu zobrazení, zeleně kladné, červeně záporné a modře nula. Můžeme přidat příponu ke každé buňce, aby tedy D pro dny a MN pro minuty. Rovněž můžeme nastavit formát procenta, který provede posunu dva řády a zobrazí znak procent. Nakonec použijeme příkaz VP column autofit. Tento příkaz automaticky upraví velikost sloupců 1 a 2 podle jejich obsahu. Ve školení bude prezentováno více rysů. Takže viděli jsme View Pro. Proti úvodnímu View je tento úplně jiný. Je založený nejenom na vlastním vývoji, ale díky přijetí spread JavaScript verze 14, na kterém je postaven, má mnoho vylepšení, které šly poměrně rychle, ačkoliv začal vývoj View Pro pomaleji než Write Pro, tak dneska už je taky stejně daleko. A nový rychlejší engine je prostě skvělý. Tak a nové vývojové nástroje nabízí 4D verze 19 a je zde co ukázat. Budeme se, tedy podíváme se trošku do střev toho vývojového nástroje. Prosím, video. V tomto demo se soustředíme na vývojářský režim.
především na 4D příkazy umožňující programovat si vlastní nástroje a kompilovat projekt. Nabídka Administration nám umožňuje mimo jiné kompilovat projekt a zkontrolovat syntaxi. Když se podíváme do administrátorského okna na poslední kompilaci, vidíme 22 typa jedno upozornění. Když poklepeme na řádek v listboxu, otevře se nám metoda na řádku s chybou, takže můžeme modifikovat a opravit chybu. Nyní se podívejme na formulář našeho kompilátoru. Formulář se nazývá Compilation Syntax Check. Tento formulář obsahuje listbox se záznamy a poly s informací. V metodě formuláře máme příkaz Compile Project, který nám naplní objekt $CompilationResult, který rozebereme do listboxu vlastní metodou CompileGetInfo. Na požadované řádce chybové metody se nám metoda otevře použitím příkazu metod OpenPass s parametry cesta, název metody a číslo chybového řádku. Důležitý úkol je rozdělení úloh pro tým. Představme si úlohu, že projektový manažer kontroluje úložiště kódu a objeví syntaktické chyby v rámci konkrétního vývojáře. Může pro fixaci těchto chyb tohoto vývojáře přiřadit. Například Rafael udělal všechny tyto chyby. Projektový manažer provede export těchto chyb do souboru kompilátoru a odešle je Rafaelovi. Rafael obdrží git zprávu se svými chybami a může si naimportovat to, co je přiděleno jemu. Abychom mohli kontrolovat různé typy proměnných, máme je též zaznamenány a dále odsud můžeme otevírat přímo metody. Více o tom probereme na školení. Takže tady jsme se soustředili sice hlavně na jeden příkaz Compile Project, ale to není samozřejmě úplně všechno. Viděli jsme, nebo aspoň naznačeno, že lze editovat metodu vlastně přímo z toho nejvyšší úrovně. Předchozím v některém videu jsme viděli, že z té nejvyšší úrovně si můžeme odevřít formulář, edit form. A to není úplně samozřejmě všechno. Díky těmto vylepšením je vývojové prostředí příjemnější na používání a produktivnější. Nemusíme se vždycky propadnout úplně do návrháře a tam hledat, ale jako je to intuitivnější. CSS ve formulářích jsme viděli, šifrování jsme nezmínili, ale nicméně lze provádět šifrování dat a pro Macintoshe je možné volit světlý nebo tmavý kód. Please next. Tak. A poslední bude příklad na framework, na rámce, na vlastně základ aplikace, která se dá přenášet z jedné databáze do druhé a máme už jakýsi produktivní základ na vytvoření aplikace. To všechno, co tady uvidíte, můžete volně použít a rozšířit si svůj vlastní účel. Please. V předchozích videích jsme viděli z různých úhlů jedinečný základ aplikace pomocí vývojového rámce vytvořeného pro WordTour. Tento rámec je nejen použitelný pro tuto databázi, ale lze ji použít k vytváření dalších 4D aplikací. To je to, co si nyní představíme. Zde je struktura této nové databáze, která obsahuje všechna data o mistrovství světa Formule 1 od roku 1950. Například ukládá všechny časy kol všech jezdců na všech okruzích, což představuje velký počet záznamů a s nimi budeme zacházet.
otevřeme panel pilotů a vybereme řidiče Fernando Alonso, dvojnásobného světového šampiona za roky 2005 a 2006. Na jiné záložce se podíváme na jeho úspěchy. Zde je SVG graf, kódovaný pomocí tříd, které jsme viděli v předchozím, různými barvami. Klepneme na rok 2010 a vidíme, že závodil. 19krát měl 5 vítězství a 10krát stál na stupních. Přejdeme na třetí kartu. Podívejme se na závody Grand Prix Alonso z roku 2010. Vybereme italskou Grand Prix. Na stupních vítězů vidíme Button, Messi a Alonso, který vyhrál závod. Ponesme se hlouběji do výsledku tohoto závodu. V tomto listboxu byly barvy získány z metavýrazů, které pomáhají při čtení dat a s velmi jednoduchým kódem. Vidíme snadno, že Sebastian Vettel získal 2 body za jeho umístění na startu a dostal celkem 12 bodů. Přejdeme na tabulku závodu a klepneme na Sebastiana Vettla. Jeho čára v grafu se zvýrazní a vidíme, jak si vedl v poslední čtvrtině závodu, na konci držel čtvrtou pozici. Přejdeme na panelu okruhy a vyberme obvod Monza, seznamu okruhů. Nejdřív vidíme informace o trase, čtvrtou kartou zobrazíme mapu okruhu v Google mapách. Pojďme zpět k sezóně 2010. Vidíme vítěze a stáj, do které patří. Podrobněji na pořadí pilotů závod od závodu. Vidíme, že tato sezóna byla mezi 5 jezdci velmi těsná. Na 4 záložkách přehledu si všimneme, že Sebastian Vettel získal titul během posledního závodu o několik bodů. Otevřeme si tabulku vlastníků a podívejme se na tým Renault a informace o týmu. Na první záložce máme statistiku, na třetí záložce každého pilota, který závodil. Ukažme si funkci makra, kdy založíme panel od nuly. K vytvoření všech těchto obrazovek jsme použili 4D a poskytnutý framework. Vytvoříme nový formulář z projektu, pojmenujeme ho MyTable a vybereme v kontextové nabídce makra vytvořit panel od nuly. Napišme několik řádek, chceme v jednotlivých sloupcích, zde 2 a 3. Klepneme OK a pak odklepneme, zda chceme ve formuláři záložky. Můžeme také použít makra k ovládání objektů, například k ovládání textů a hledat ty, které nejsou spojeny s XLIFem. Vyberte formulář z panel Race. Použijte makro vybrat žádný XLIF text. Rámec vám umožňuje velmi rychle vizualizovat data a soustředit se na to, co je důležité, spíše než na mechaniku zobrazování listboxů. Brzy vám nabídneme videa umožňující rychlý rozběh tohoto rámce. Takže až budete mít možnost si demo aplikace stáhnout, tak neváhejte ten rámec použít a rozšířit pro svůj vlastní účel. A rozhodně neskazíte nic, když si s tím budete chvilku hrát. Ten rámec je plně ORDA, moderní, objektově orientovaný, střídami. Kód je podle všech moderních doporučení postupů 4D. Předkládáme zde sadu formulářů, tříd, metod, které mohou být právě dobrým začátkem pro vytvoření vašeho vlastního rámce. Je jen na vás, jak si s tím vyhrajete.